Dobrý den, právě začíná magazín z města Uherského Brodu. Pojďte se podívat, co zajímavého se zde v minulých dnech událo. Mezi ulicemi U Fortny a Dolní Valy vzniklo nové spojovací schodiště. Propoj, který se v polovině října dočká slavnostního otevření, pomůže chodcům ze sídliště Střed a centra města. Nové zastřešené schodiště s názvem Fortna, které propojuje ulice U Fortny a Dolní Valy, 15. října slavnostně otevřeli představitelé města a řada dalších hostů. Myšlenka vybudovat komunikační spojnici pro pěší, která by usnadnila život obyvatelům sídliště Střed a vůbec všem lidem pohybujícím se v centru Uherského Brodu, je přitom stará už 23 let. Poprvé se objevila v rámci jednání zastupitelstva města v roce 1992. Následně vzniklo několik návrhů, kdy se byly různé varianty řešení, ale žádná z nich nikdy nenalezla dostatečnou podporu v řadách zastupitelstva, aby mohla být dotažena do zdárného konce. Teprve návrh architekta Jaroslava Meluzína s pilíři a vstupními portály z režného spárovaného zdiva z klasických červených cihel se zastupitelům zalíbil a získal si jejich podporu. V dubnu letošního roku odstartovaly stavební práce, které probíhaly až do konce léta. Celkové náklady se vyšplhaly na více než 3,5 milionu korun. K dlouhé životnosti přispěje zastřešení i dubové vazníky a také fakt, že spojovací schodiště je z prefabrikátů, tedy předem vyrobených velkých stavebních dílů. Vstupní portály zdobí kované brány, které symbolizují fortny, což byly vrátka v městských hradbách. Mysleli jsme samozřejmě také na maminky z kočárky a handicapované, takže je zde provedena stavební příprava k tomu, aby v budoucnu mohla být instalována šikmá schodišťová plošina, která by umožňovala také bezbariérový pohyb po tomto schodišti. Jaroslav Mikulík končí ve funkci ředitele Domu kultury v Uherském Brodě. Novým šéfem bude Jan Zapletal, který je vedoucím ekonomického oddělení Uherskohradického klubu kultury. 20 let pracoval v klubu kultury v Uherském Hradišti. Teď povede obdobnou instituci v Uherském Brodě. Řeč je o Janu Zapletalovi, který převezme post dosavadního šéfa Jaroslava Mikulíka. Vlastně čtvrtý rok pracuji jako vedoucí oddělení, ekonomického oddělení klubu kultury a třetí rok jsem zástupce ředitele klubu kultury. No a profesní růst je samozřejmě hlavní důvod, proč jsem se přihlásil do výběrového řízení na ředitele Domu kultury v Uherském Brodě. Jan Zapletal se prosadil mezi celkem 12 kandidáty. Rozhodující byly nakonec jeho zkušenosti z prostředí příspěvkových kulturních organizací a samozřejmě kvalitní projekt. Ta instituce v Brodě má jako fantastickou konfiguraci, protože jako jediná kulturní instituce v Uherském Brodě vlastně obsahuje celou šíři kulturního dění, což třeba v Uherském Hradišti není. Pod tu instituci spadá kino, knihovna, je tam panský dům, kde se samozřejmě dělají výstavy, no a v neposlední řadě, přestože to není úplně kulturní instituce, tak hvězdárna, která je fantastická, čili jaksi zapojení všech těchto jednotlivých prvků do nějaké široké nabídky umožňuje například prodej senior pasu, junior pasu. Zapletal nahradí Jaroslava Mikulíka odcházejícího do důchodu 1. ledna příštího roku. Budoucí ředitel se prozatím nechystá výrazně zasahovat do programu a současní zaměstnanci se nemusí bát personálního zemětřesení. Dramaturgii chce změnit trochu jinak. Všechny ty kulturní instituce momentálně fungují jako ten, kdo vytváří tu kulturu, kdo vnucuje lidem dramaturgický obsah. Já mám představu, že kultura se bude demokratizovat, že prostě ta instituce vytvoří jakési technické zázemí pro každého, kdo bude mít chuť vytvářet nějaký kulturní obsah. Kulturní dům se tak více otevře aktivním organizátorům. Nadále ale bude podporovat menšinové záležitosti, třeba vážnou hudbu, jazzové koncerty nebo vystoupení mladých kapel. Zlepšení systému povodňové služby a preventivní protipovodňové ochrany realizují Uherský Brod a obce Horního Poolšaví. Na stejnojmenný projekt získali dotace z Evropské unie. Nový bezdrátový městský rozhlas, digitální povodňové plány a hladinoměry Olšavy. Tato témata vévodí dalšímu projektu Uherskobrodské radnice. Její pracovníci ho představili v polovině října v Domě kultury. Připravují ho s přispěním dotací z Evropské unie od roku 2011. Spolu s Šumicemi, Nezdenicemi, Záhorovicemi, Pitínem a Bojkovicemi, tedy s celým Horním Poolšavím. Město buduje nový varovný a informační systém v povodňové oblasti tak, aby bylo možné
předpovídat a varovat lidi v době vzniku mimořádné události, především velké vody. Četla hladinoměrů už jsou na několika místech řeky Olšavy. Vznikají digitální plány a data jsou online přenášená do informačních systémů, která vyhodnocují možná rizika. Broďané si varování vyslechnou prostřednictvím nezávislé bezdrátové technologie místního rozhlasu. Vedení města prosí obyvatele, aby mu pomohli systém otestovat. Jde hlavně o hlasitost. K té se můžou vyjádřit na webových stránkách www.ub.cz pod užitečným odkazem v pravé části hlášení závad a poruch. V galerii Panský dům se představili členové ze Sdružení výtvarných umělců Moravskoslovenského pomezí. Ti v letošním roce slaví už čtvrtstoletí společného působení. Sdružení výtvarných umělců Moravskoslovenského pomezí se představilo v pátek v galerii Panský dům v Uherském Brodě. Šlo o výstavu, která představuje práce všech členů sdružení a která je zároveň připomenutím už čtvrtstoletí fungování tohoto uměleckého spolku. Do něj patří malíři, grafici, sochaři i fotografové. Naše sdružení je takzvané volné sdružení a kdo má zájem prostě o výtvarné umění, tak prostě s náma táhne tu loď a páchá ty svoje věci. Na práci členů sdružení byla veřejnost velmi zvědavá, takže výstavní prostory byly zcela zaplněné. Tyto výstavy vždy vyprovází velká pestrost námětů i zpracování, což se samozřejmě do vyznění vernisáže promítlo i tentokrát. Obdivuhodné je to, že jednak ve výtvarném jako tvorbě si nelezeme do zelí takzvaně. Každý má prostě svoje, v tom se rozvíjí a máme takovou kontinuitu, že navzájem se sledujeme, jak kdo roste a to nás vnitřně zase pohání. Mezi sebou si prostě dáváme takové meze, abychom vždycky vykročili dál. Výtvarníci se pravidelně scházejí, a to každou druhou středu v měsíci. Společně pořádají také výlety za uměním nebo návštěvy ateliérů. Na aktuální výstavě připomněli také svou členku Františku Andresičovou, která získala čestné členství in memoriam. Bereme nějakého hosta, buď je to, třeba to byl akademický malíř Vladimír Zálešák, no, nebo ze svých kamarádů výtvarníků. A teď právě se nám šiklo to, že je 10. výročí od jejího mrtí, takže tímto skláníme takovou poctu. Práce sdružení budou v galerii k vidění do 8. listopadu. Děkuji vám za pozornost. Na viděnou se těším opět za týden.